Čau! V těchto dnech vychází Spider-Man, což je další exkluzivka pro PlayStation 4. A jak už to u těch soňářských exkluzivit bývá, je to zase výtečná záležitost. Hra s plným názvem Marvel's Spider-Man se odehrává v New Yorku, ve kterém se během několika dní stane tolik průšvihů, až se město ocitne na okraji chaosu. Spider-Man proti zlu nebojuje sám, má po ruce policistku Yuri, profesora Octavia nebo nezbytnou Mary Jane. V duchu moderních Marvelovek tak sledujeme několik příběhových linek a hra rozhodně netrpí komiksovou přímočarostí. Tuplem, když se začnou objevovat další a další padouši a Spider-Man brzy nebude vědět, kam se dřív vrhnout. Like zero personality, but your suit is awesome. Can we talk design details? Maybe later. Tahle hra je splněný sen všech fandů Marvelovek. Je to komiks u vás v obýváku a nechá vás plně se ponořit do postavy Spider-Mana. A věřte mi, budete si to zatraceně užívat. Už jenom ten pohyb po městě je taková zábava, že jsem za celých zhruba 25 hodin testování ani jednou nepoužil funkci Fast Travel. Prvních 5 minut bylo sice peklo, ale jakmile jsem ovládání dostal do ruky, vzdychal jsem nadšením. Všechno to houpání se na pavučinách, poletování ulicemi, šplhání po mrakodrapech, skoky střemlav dolů nebo třeba akrobatické kousky uprostřed metání pavučin působí přirozeně a plynulé. Věříte, že to má Spider-Man v malíku a hlavně věříte, že vy jste ten Spider-Man. Minimálně stejně skvěle dopadla stěžení stránka každý akční hry, a sice souboje a bitky. Jestliže Spider-Man při pohybu městem působí přirozeně, v soubojích už je vyloženě ve svém živlu. Je jedno, jestli proti vám stojí 2 nebo 20 nepřátel. Speedia si vždycky umí poradit. Kromě klasických úderů rukama a nohama poletuje vzduchem, metá na soupeře, kde má co po ruce, od odpaďáků po kanálová víka, motá je do pavučin, ochromuje udělátkama nebo je vyřazuje mocnými kombi. Od dob batmanovských her jsem neviděl takhle zábavné a plynulé souboje. A kdyby se spolu Batman a Spider-Man dali férovku, troufám si tvrdit, že by Peter Parker nad Brucem Wayneem těsně zvítězil. No a když už jsem u Petera Parkera, tak samozřejmě nesmím zapomenout, jak skvěle se můžete vyblbnout na postavě Spider-Mana. Kromě toho, že ho můžete oblézt do hromady různých kostýmů, tak odemykáte nejen nové schopnosti, ale i všelijaká udělátka od vylepšování obyčejného střílení pavučin až po chodící pavučí robůtky. Nejde o žádné kosmetické změny. Každá odemčená schopnost vám hmatatelně pomůže. Asi jste poznali, že mě Spider-Man nadchl. A nechybilo moc a byl bych nadšený bez výhrad. Bohužel, pár jich mám. Trochu slabší už je příběh a vyprávění. Samozřejmě, je to Spider-Man se vším všudy, od bezpřehánění filmové výpravy až po jeho typický humor. Hra obsahuje skvěle napsané dialogy, které buď posouvají příběh dopředu, nebo prostě jenom upřímně pobaví. Na druhou stranu, fanoušci komiksové předlohy mají prakticky všechny postavy nastudované a téměř všechny plot twisty, jakože jich hra obsahuje dost, pro ně vyzní absolutně na prázdno. Výhrady mám i k pasážím, kdy hrajete za jiné postavy. Prakticky pořád jde jenom o proplížení se z bodu A do bodu B. Postavy navíc nic neumí, leda tak odlákat pozornost. Chápu, že vývojaři tak chtěli ozvláštnit a rozšířit záběr vyprávění, jenže jak moc je zábavná hra za Spider-Mana, o to víc hra ztrácí tempo, když za ní nehrajete. Samostatnou kapitolou je pak New York, který je tady zpracovaný tak věrně, že některá místa poznáte vlastně okamžitě, jako třeba budovu OSN. Be right there. Ale protože jsme v New Yorku od Marvela, tak nesmí chybět, co? Herní mapa je zpracována poctivě, je zábava i procházet a město žije svým životem. Na druhou stranu se časem dostaví problém snad všech open world her s čestnou výjimkou Zaklínače. Vedlejší obsah zahrnuje několik činností a úkolů, které děláte furt dokola. Fotíte památky, honíte holuby, honíte i zločince v autech, v podobě klasické časovky likvidujete bomby. To všechno zaujme jednou, dvakrát, ale pak už je to furt dokola.
bad that I wanted to ace his ridiculous test? Jinými slovy, Spider-Man ve vedlejších úkolech trpí syndromem Assassin's Creed z éry kolem trojky nebo Unity. Tuplem, když vidíte, kolik toho všeho na mapě ještě máte. To nic nemění na tom, že Spider-Man je prostě královská zábava. Je to poctivá Marvelovka, technicky skvěle dotažená a spolu s Batman Arkham Knight je to pravděpodobně nejlepší komiksová hra na současnou generaci konzolí. Za mě 9 z 10 a uvidíme se příště. Čau.